Так, а що про дірки? Добрий стровий бони! До дірки зase? Так йо. Йова. To byla jízda. No, to bylo něco. Už jsem se viděl u kostatek. Na co čumíš? Na co ty čumíš? Začum na mě. Jseš odsaď? A ty jseš odsaď? Tak asi ne. Jinak bych se neptala tak blbě. Ale možná ten králík je tady, co jsi to chtěl vyslechnout. O, kde ho víte? No tady. Pojďte sem, pane králík. Super. Tak je. No, pojďte. Dobrý den, takže. Dobrý den, ale spíkej, prosím vás. Moment. Vidět, pane králík. Pane, myslím, králík, že máme 1070. Pane králík, počkejte, králík, nemá to smysl. Mám to hlásit? No. Možná ho spoutejte. Po všem. Los Santoská policie. Možná ho spoutejte. Tlapky vzhůru. On mě napadl. Mě nedozvědčíš. Tak toto je dobrý tuning. Tak toto je luxus. Tak toto je luxusný tuning. Normálně auto dostalo porážku. Kamaráti moji. Dobré. Oče, kam by je? Depil. Dobrý. Au. Tak to já bych... To je rychlejší tohle. Chci se zabít, ani na to nemysl. Je to jenom varování, ne? To bylo fakt jenom varování. Dá ti to PK? Já žiju. Ha! Já se to přežiju! Jaké to upozornění? Jo, asi 50%! Čet! Je nám to souzený! Hodili jsme si kostkou a padl... Pojď neřeknu stop. Jste připraveno? Jo. Tak jo, můžete začít. Ještě. To si dělá. Dobrý. Jo, máte tam nulu. Pekné počasí, fakt velmi pekné. Je? Yeah. Taky bych řekla. Let's go, saved. Hlavně mochytě samo za chvilu, jsou tam za minutu, dvě, jsou tam... Nestříhaj hlavně po policajtech, vole. Ne. Já už mám tyhle. Pekně. Ježiš. To jsem vole, to se nestalo. Si to tlakuje ještě do normální farby, to ťa prezvědčil. Čo je Lianka, moje láska. Preto si napísal bodku, jau! Počúvaj, koľko za požičaní těch hůkaček a blíkaček, to chcem? Teď nevím, myslím, že dváš 3 roky. Já!
Helma, Tom Henny, ty vole, co jsi, moje máma? Ok, dobře, možná jsem si měl vzít helmu, no. Informace. První věc je taková, že tady tohoto krásné autíčko teďka na vás přepíšeme, asi na vás, pane Case, to tak předpokládám, takže bude muset jít na úřad. No, neuvěřitelná práce, neuvěřitelná práce. Pojď se mnou rameno. Nejdu. Jdeme. Co ti? O tom, AF. Jednu trik jenom a tady skončí v kaluji krve. Kamaráde. No tak pojď dovnitř, ale dovnitř pojď. Vypadá mikrofon. Ramen, Ramon. Kámo! Ještě jednou mi řekneš rameno a ten mikrofon, no máš sežereš. Oj. V pořádku. Zase. Postarajte se o něho, odneste ho. Zober ho. A keď máš záchvat, tak vypadni stade. Ja ho jebem. Ja už na nej ceru. Ej, pozrite, buď bodne ma jeho, alebo ho stámať zoberete. Čiže to je overwhelming jak blázen teď normálne. Jo, Chandler má občas problémy s otevřením dveří. Markus! Do prdela jsem vstoupil, zamknu. Jo, výtah jede, parádně. Jo, vyzkoušel, to je dobrý. Miko tak nějak, on vzal to vnádo. Prdele. Ojoj. Jseš normálně barbar. A dost! A dost! Tady jsem normálně nevzdělaný. A to mi seru. Oh, boha jeho, ty vole. Baví tě zběsila jízda po městě? Jo. Ok. Tady u mě stání okno. Zdravíčko. Kadím! Co děláš? Co děláš? Zrovna teď kartel. No, kadíma! No, tak sorry, my vás nebudeme rušit. Nic to neděje, pánova! Neměla by ta značka tam stát? Ty kokos, chápeš, já jsem Lincoln 88. Do p***e. Co to je do p***e? Jo, jo, jsem pohodě. Takhle tohle už jako budeme, ne? Nebo... Tohle musíme, nebo ne? Jo, já si myslím, že ne. Ne, tak je to. Jo, no tak to musíme. Jste debil, čeho? Ty vole, Chandler, já se s tebe poseru! Tu první máš označenou. Yeah, bro, je to ta fialová. Because I'm a woman.
Ale chlape, já ti, k tomu budu upřímně, já nejste jim o problémy, G. No to bys kurva neměl. Kurva, ne, tak jdu do prdele, jasně. A už se mi jde. Říkám ti, vole. Kompadre, říkám ti fakt, že nejste jim o problém. Zdráž, nevím, bude. Až ty problémy bejt začnou, tak je budeme mít my všichni, rozumíš? Nejsteš to? Problémy, ale už tu zase to brát jako vyrožování do kinko, ať nemusím tak grevat, vole. Vyrožování do tak, vole. Píče, co si děje? Dobre, chlapci, kde ste boli 15 minút dozadu? Ja som byl v suši, senior. My sme boli v suši. Mám ešte tady v krabičce, chcete boli v suši. Ja som teďka probudil. Ja mám v krabičce, chcete ochutnať? Ja tak... Tady máte, mám senior. Mčtenku. Okamžite sa zaraď ešte jeden krok a odstrelím ti hlavu, prisahám. Je... Puc. Ja som vám chcel ochutnať suši. No som to naučil, kámo, už. Ty u rampy. Vystup z toho vozidla. Ani se nehní. Já mám 3961. Co bohno střelil? Nezromoval. Solto. Solo SMGčkem. Já musím vystoupit. Konat, kapky. Teď. Mám vystřík. Pojď do puče. Zdramovali náš ujel si, Jimsy. Já ušel jsem, oni! Dobře. Nice. S tím, na tom záchodě vypíš. Jo, tak já jsem Lexi a drandím si kašinu na záchodě. Jako vzít, že já nebudu kecat.